nikde nestavím, když tak se zvyku, oči mám do koře, od rána do noci, ať dělám, co dělám, není mi pomoci. Viděla jsem život zatím jenom z rychlíku, až mě jednou zastavím, sednu si k rybníku a nechám běžet čas, ať si jen utíká. Já čekám na rybku z našeho rybníka. Rybičko zlatá, přeju si mít vrásky smíchu a musí písničky a zpívání a klid na tichý dívání, čtení knížek schovaných na sladké chvíle před spaním. Mít 365 dnů štědrý každý rok. Pánové, bubeník pod vedením Jiřího Dvořáka. Dobrý večer, dámy a pánové. Jsme nesmírně šťastní za to, že jste přišli, i když na jednu stranu asi málo koho překvapí, že dnes je O2 Arena Postrop zcela vyprodaná. Děkujeme vám ve čtvrté patře, děkujeme vám zde dole. Díky moc. Nemůžeme být překvapeni vzhledem k tomu, komu dnešní večer patří. Že i dnes, stejně jako v loni v tom vánočním čase, jste si jí vybrali jako společníka. Těch důvodů existuje celá řada, existují důvody pragmatické. Více než 10 milionů prodaných desek, více než 900 skladek, 9 zlatých slavíků v řadě, členství hned v několika síních slávy. To jsou fakta a čísla. Ale myslím si, že budete se tam souhlasit, že kouzlo hostitelky je někde úplně jinde. Hana měla totiž jeden neskutečný dar. Kdykoliv jste se s ní potkali, a to na velkou vzdálenost, třeba ze zadních řad O2 Areny, anebo v bezprostřední blízkosti, tak během několika sekund se na vaší tváři rozzářil úsměv. Ať už jste v životě prožívali cokoliv, tak už jste měli kolem sebe jakékoliv trable, ta síla toho setkání s ním úplně vše přebyla, a ten úsměv přetrvával.
Všichni dnes večer máme jednu jedinou misi. Pokud chce vrátit ten úsměv tam, kam patří. Na vaše tváře. Uděláme pro to všechno a vězte, že vás čeká skutečně hvězdná sestava. Ostatně, právě teď prosím, přivítejte Kateřinu Bohatovou a také muže, který svůj osud s Hanou Zagorovou spojil už od roku 1976 a v Lucie město neměli šanci vidět. Dámy a pánové, Kateřina Bohatová a jedinečný pan Petr Rezek. Já tam se tě souly, výklení mé taky hod. Pokud jsem se ještě dotýkat, já vím, že se hloupá. Chtěl jsem jen říct, máš se mnou jen právě. Ty přece víš, je duha nám zlouba. Čáří muži ve kríž, čeká tě promočení. Naspívala Hana Zagorová hit Nápad a dnes ho má Ilona Čáková. Dobrý večer. Byl krásný tvůj nápad, tak mě stáhnou mou dáma, až se úsa střetnou bože, chýbání. Má barvu světlou a je v tmách.
Nádherně jsme oslavili kulaté 40. narozeniny následující skladby. Dnes bude mít šanci spěchat Heidi Janku. Jiřího Zmoška, Miss Dobrých nadějí a s ní Monika Bagárová. Krásný dobrý večer. Tak zase vzpomínám na lásku minulou, chvíli proklínám nádu pod nulou. Byla jak lavina, krásná a nevděčná, zdá se teď lacená a já jsem zbytečná. To snad byl jiný svět, já měla jinou tvář, to musel vymýšlet bláznivý pohádkář. Takhle se dnoučí, já doufám raději, že tím to nekončí. Že někde hlouběji, navzdory myšlenkám, pod jejich příboji, já tam někde mám místo prý nadějí.
místo klín nadějí, místo klín nadějí. Všechno se změnilo, tak dobrá, co má být, že něco skončilo, něco se musí dít, že slunce zapadá, na to si někdo zvyk, když láska upadá. Tak bych hned spustil křik, ty jsi byla větropár, pro chvíle sváteční, já měla zvláštní strach, na prstích slunečních, teď už jsme skuteční, a ne jen na mysli, jen si nevětší. Ty dny mi na sociálních sítích a v době dalších komunikačních zkratek se vám necelý před Vánoci stalo, že vám zazvonil telefon, člověk to zvednul a na druhé straně toho telefonního spojení vám hostitelka, pravidelně často se Štefanem, přála zcela upřímně a bezelstně krásné svátky. Člověk stál v upršené Praze v ruce igelitky s vánočním nákupem a to přání přicházelo ze sluné Valencie. Ale i tak měl člověk z toho přání obrovskou radost a záviděl až pak. A pak ještě o něco víc, ale nesmírně se toho vážil. To je jedna z věcí, kterou hostitelka pravidelně dodržovala. A já jsem moc rád, že během dnešního večera mám tu možnost pozvat na pódium její skutečnou životní přítelkyni. Přítelkyni výsostnou a nenahraditelnou. Prosím, přivítejte paní Vlastu Peterkovou. Dobrý večer. Myslím si, že důkazem toho přátelství, které trvalo několik měsíců, několik let, tak důkazem té letitosti toho přátelství je tato fotografie, na kterou se vlastně teď můžeme společně podívat. To je ona. Kdo zhruba se na té fotografii objevil? Mohla byste popsat, kdo tam je? Tak vlevo je Hanička, já s těmi dlouhými vlasy, no to jsem já, a mezi námi jsou studenti z Kansasu. Studenti z Kansasu? Ano, to nebyl ale výměný zájezd. Ne, to nebyl výměný zájezd, mě tak zajímá, kde se dvě takový kočky, kosti, krásky. Jestli jsme tenkrát nemohli za hranice, takže... Takže oni přijeli za vám. Oni přijeli za námi, ano. Studenti z Kansasu. Z Kansasu, studenti herectví. No, hezký setkání s okolostí. Tahle fotka je též důkazem toho, že jste byla o krok dál než Hana. No, ze začátku možná ano. Každopádně Hana vás vždy představovala jako královnu krásy. Tohle je odpověď na to,
že vás tak může představovat směle i dál. Ale já jsem vám řekla, že jste o tom nemluvila. Ale já o tom mluvit musím. Vy jste získala titul Miss Pláže v Bulharsku. Byl to titul Miss Pláže 1900 plus minus 70. Plus minus jsem tak říkal, k čemu vám zisk tohoto prestižního titulu v kariéře byl? K ničem. K ničem. Tak co se týká soutěží o Královu krásy, tak ten význam je i po desetiletí úplně stejný. Shodou okolností musím říct, že naprosto skvěle jste namluvila životopis Anny Zagorové, co by audio knihu. Myslím si, že díky tomu, jak jste to udělala, tak člověk při tom poslechu kdekoliv má pocit naprosto neobyčejné blízkosti. Co to pro vás znamená? Já za to strašně moc děkuju, že jsem to mohla načíst zrovna já, protože bylo to pro mě hodně náročné, protože Anička pro mě byla pořád je jeden z těch nejkrásnějších lidí, které jsem kdy v životě potkala. Já si velmi vím, kdo jiný to měl načíst než vy. Vlasta Peterková! Jiná řeč,
píseň za každou chvíli s tebou platím zaspívá Daša. Dobrý večer. Za každou chvíli s tebou platím víc, než se ti může stát. A z jedné nekonečné lásky míň, než málo náhle zbývá. Proč vůbec do očí mi tvrdíš, vážně tě mám strašně rád. Už nikdy nebudeš tím si bývat, už ti neuvěřím. Nejsme pro sebe vším, nejsme světlem a stín, nejsme úspěšní, krásní. Řekni, co pro mě máš, čas je vděravý máš, já vždycky dostanu míň, než smíš. To nejsi ty, co mě ráno bývá, jak z velké dálky by dávno sní. Ta slupka neskutečná, hra nebezpečná, poslední. Za každou chvíli s tebou platím víc, než se ti může zdát. A z jedné nekonečné lásky míň, než to náhle zbývá. Proč vůbec do očí mi tvrdíš, vážně tě mám strašně rád. Proč nikdy nebudeš tím si bývat, já ti nerozumím. Nejsme pro sebe vším, nejsme oheň a dým, nejsme sehraný tým, jak víš. Tvůj hlas mě nepřesvědčí, proč mluvíš jinou řečí, proč ve tvých očích tak málo čím. Jsme síly opačných, kterou zaspívá Leona Machálková. Krásný večer. Oh,
se žena, která každý den v raný show čte zprávy, dostala před úplně vyprodanou Outu arénu, aby zaspívala jeden z největších hitů Hany Zagorové, a další den ráno už zase četla ty zprávy. Koncerty z jedné strany absolutně nevděční. Veškerou smetanu, potlesk, obdiv faninek či fanoušků skrývá výhradně interpret či interpretka. A autor, který s tím má spoustu práce a to celý dohromady, tak z toho má maximálně tanky jeny. A tak si říkám, že teď po tomhle úspěchu je třeba představit náhodně alespoň jednoho autora toho předcházejícího hitu. Dámy a pánové, dovolte mi shodou okolností představit zde přítomného skladatele písně je naprosto nezbytné, pana Jiřího Březíka. Když člověk řekne A, musí dodat i B, je mi ctí představit vám i autora textu písně je naprosto nezbytné. Shodou okolností zde přítomného pana Jiřího Březíka. Sami chápete ten kontinuální široký úsměv Jiřího Březíka, který panuje v průběhu celého koncertu, protože ty tam dějiny má za hudbu i text.
A zároveň ještě jeden důvod, proč ten široký úsměv bude trvat i dál. Aktuálně neexistuje žádná paní Březíková. Takže to zůstává jen Březíkovi. Když jsem u těch autorů, tak hostitelka spolupracovala snad se všemi esy, co česká a československá hudba má, včetně jednoho z největších hitmakerů, a tím byl Jaroslav Uhlíř. A shodou okolností jí napsal tu následující píseň a důvodem a příčinou napsání té skladby byly čokoládové bonbony. Ty má totiž Jaroslav Uhlíř alespoň dle dobových svědectví moc rád a konzumoval jednou při zájezdu do Plzně, kam jel se s Zdeňkem Svirákem a Pavlínou Filipovskou. Cesta do Plzně tehdy byla velmi dlouhá, tím pádem bylo dost těch čokoládových bonbonů. Potom, co skončilo dopolední dětské představení, tak Zdeněk Svirák s Pavlínou Filipovskou odchází na oběd, zatímco Jaroslav Uhlíř oběd odmítá a odchází do místnosti, kde se rozhodně žádné jídlo nepodává. Tam zůstává po dobu celého oběda. Potom, co se Zdeněk Svirák a Pavlína Filipovská vrací z dlouhého oběda směrem k odpolednímu představení, otvírají se dveře a z místnosti vychází Jaroslav Uhlíř s referenem nové písně, s referenem, který vznikl pod vlivem událostí minulých, co se odehrály v té místnosti. Já se vznáším, já si létám. Uhlíř dosedá k pianu a okamžitě dodělá celou melodickou linku a požádá svého tvorního textaře Zdeňka Svirákaaby píseň textově dokončil. Zdeněk Svirák ho lakonicky odmítl slovy, dovolím si citovat. Jen si to dodělej sám, když to z tebe tak pěkně vyšlo. Upřímně. Nevím, jak teď se znalostí vzniku té skladby k té skladbě budete přistupovat. To už nechám na vás. Markéta Konvičková a já se vznáším.
Jeden ze svých nejúspěšnějších duetů naspívala Hana Zagorová už v roce 1981 a nemůže chybět ani dnes. Tady je Setkání. Zazněla tato píseň, které píseň je Setkání, tak jsem rád, že můžu přivítat muže, který tu píseň umístil na svoji desku. Ta deska se jmenuje Písničky, které mám rád. Vyšla v druhé polovině 90. let. A je to pan Miroslav Donutil. Vlastně pozvání na dvojku téhle edice, protože v tom druhém vydání za 15 let to bude zpívat pan Miroslav Donutil, to Setkání. On totiž písek Setkání můžou zpívat pouze lidé s iniciály MD. Michal David, Miroslav Donutil a Drupy. Marko Drupy. Aspoň doufám, že se jmenuje Marko Drupy. Vrátíme v čase zhruba o 20 let dozadu, kdy Hanka Zagorová přebírala už několikátou zlatou desku
po několika platinových. Ten koncert se odehrával v Lucerně a tehdy publikum, stejně jako vy dnes, vyhlíželo jeden jasný hit. Hej, mistře basu. Žádalo o Hance, ať ho zaspívá, nicméně Hanka se zdráhala, na oko předstírala neznalost textu a bylo třeba nalézt v publiku dobrovolníka či dobrovolnici. Ta dobrovolnice se skutečně objevila, byla jí 7 let a ta dobrovolnice přichází i dnes zcela dobrovolně. Teda takhle, má tu tátu, takže nevím, jestli je to úplně dobrovolné. Přichází po 20 letech co by maminka a členka prestižního baletu Slovenského národního divadla. Dámy a pánové, Anna Wagnerová! A pochopitelně, nemůže chybět ani muž, který tehdy zlatou desku Haně Zagorové předává. Legenda české hudby a její nejlepší kamarád, pan Karel Wagner! Dobrý večer, O2 Arena. Já jsem strašně rád, že se nás na vzpomínku v Náničku sešlo tolik. Já už tuším, že nikdy setkání na takové úrovni nebude. Tak bych řekl takové malé vyznání. Já bych chtěl poděkovat Pánu Bohu, že jsem kus svého života i muzikantského mohl strávit s tak nádherným, moudrým a hlavně laskavým člověkem. Já jsem už odpoledne při generálce jsem si zazpomínal ty naše krásné rozumový a pochvory nad melodiemi a texty těch písniček, které jsme vybírali a které jste mnohé dneska uslyšeli, anebo uslyšíte. Představte si, že jsme s Haničkou odehráli neuvěřitelných 5500 koncertů. Já, abych už nemluvil, tak bych chtěl říct jednu věc, že já jsem přesvědčený, že Hanka sedí na obláčku, koupě nožičkama, kouká na nás, jak na ní vzpomínáme. A já si myslím, že jsem ten, který by vás mohl požádat, že jsem ten pravý, aby jsme ji nahoru pozdravili. Pasu, ať si chodí, zase ty aspoň ten pasu, hej, mistře pasu.
Biograf Láska z písněny Hany Zagorovej vynesla nominaci na cenu Thálie. Na pódium O2 Arény vchází Nina Horáková. Thank you.
čas je v našich životech to jediné bohatství, které má reálnou hodnotu. A láska je ta největší síla, kterou v životě máme. A tak se láska logicky promítala i v tvorbě Hany Zagorové. A Pitti Outu Arena stvořena pro hymnické melodie, pro chorály a výrazný rytmus, tak to neobyčejně a možná až paradoxně vyzní i silná sdělení. A jedno nás právě teď čeká. Skladba, jejíž text patří jednomu muži. Text, který je na výsost intimní. Text, který Hana Zagorová napsala svému životnímu partnerovi Štefanu Margitovi. Mít tě ráda. A Monika Absolonová.
znak příjmení černého máva právě přilétá Jan Bendík. Krásný dobrý večer. Hrdička, to je pro vás. Schovávám dárky ve skříni. Na svět se vyšla.
je na čase přivítat výjimečnou návštěvu. Tady je hudební virtuos pan Mario Bihari. A neodolatelný a jedinečný temperament přináší Bára Hrzánová. Dobrý večer. Do tokajského vína spadlo tónu pár. Tady svíce nezhasínaj, doba třeba vážená kolegyně Helena Vondráčková. Thank you.
Následuje píseň, kterou Hana Zagorová zpívala na všech koncertech, která ji provázela kariérou a vlastně i celým životem. A jak sama říkala, je pořád aktuální, protože v ní pořád bije srdce. I z toho důvodu ji dnes nemůže zaspívat nikdo jiný, než ona sama. Paní Hana Zagorová. Thank you.
Hezký dobrý večer. Mami, ahoj. Ahoj, a to půjdeme. Milujeme tě. Thank you.
jsem se vás vlastně zapomněl zeptat, jak se dneska večer máte? Těch hitů, které patří do dnešního večera, je celá zada. My jsme to počítali, jsme zhruba v jedné třetině. Takže to logicky musíme zrychlit. Bůme Jiřího Dvořáka! Yeah.
dívá se tam, co myslí si ten, kde mě znám, kdy musíš znát, jestli máš mě rád. Proč je na to tak záleží, co tví přátelé říkají, řekni sám, jak já se mám, bránit mě jim pomovám. Proč je na to tak záleží, kde dívá se tam, co myslí si ten,
už tady nezazná, ten důvod je úplně jasný. Je to šance pro vás, abyste se stali tím nejlepším a největším sborem, protože jinak to nejde! Musíte to přehodit z naslouchátka na poslouchátka. Dobrý večer, Arejno! Tohle? Jo? Tak jo. Tak ještě jednou vám děkuju, byli jste geniální. Nádherný koncert. A tak jak Karel říkal, že Hanka na obláčku se dívá, tak opravdu se dívá a je nadšená. A hlavně děkuju vám, prosím, milujte ji nadále, protože vy víte, že ona vás milovala. Mám trému před vám. Neodcházej, mám
ten já to přiznám, když usínám, tak rád tu svoji píseň noční jen hrál, než bude hrát, ty mě opustí. Já dám ti to nejlepší, co mám, si dávno, dávno ze všech dám, co mi mě probouzí. Tak rád tu svoji píseň hrám, než bude ráno hrát, noční, půlnoční. Stála, ten pocit, ten já dobře znám, když usínám, tak rád tu svoji píseň noční jen hrát, než bude rád, ty mě opustí. Já co mám, si dávat dáma ze všech dám, co mě provozí. Hrát tu svoji píseň hrát, než bude ráno hrát, nocí půlnoční. Thank you.